Dneska jsme vyrazili na rodinný výlet do Hřenska. Nevím, jestli je dobrý natáčet a u toho chodit přes ty kameny. Je to blbý, no, teďka jsou tady kameny a kořeny. Každopádně jsme v Národním parku České Švýcarsko, jdeme momentálně na soutězky, kde si jdeme lodičkama dolů skoro do Hřenska. A pak nás ještě čeká Pravčická brána, teda doufáme, že to ujdeme, ale... Ty podle bacha. Já koukám dolů, no, ale vyrazili jsme na výlet rodinej. Počkej, natoč tu skálu za náma. Tamhle, otoce. Tamhle. Jo, takhle. Hustá, co? Jsme objevili dračí kořen. Procházíme soutěskama, úplně nádhera, prostředí a je tu teda dost lidí, hodně času zdržujeme, když chceme fotit, točit, ale počasí nám celkem vyšlo, neprší, není ani strašný teplo, možná i vyleze sluníčko. Smiley. To vypadá jak nějaký zvíře, jako Grinch. Zvláštní houba. Se na ní trošku bojím sáhnout, radši nebudu. Teď jsme dorazili na divokou soutězku, jdeme to sjet, teda jdeme vystát frontu a pak to sjet. A pak nás čeká ještě ta druhá Edmundova, to je to slovo, to je to jméno. Říčka, po které se plavíme, žáno, jak jistě víte, všechny usmené kamenice, pramení pod Jedlovou, hlubina od toho 1 metra do těch 3 metrů. Vode tady studená jako 10-12 dnů. Na těma všema utopenýma turistama. To kapka, tedy utopenej vajnitem pelzem. A soutězka se mnou o to divoká, že ten dědeček s tou puchařkou tady žijí miliony let na divoko. Proto mají taky to Frantíka. Pro zamilované. Liebes Enzel. No, zweimal. Tak divoko máme za sebou. Nebylo to teda moc divoký na té vodě, ale podle nějakých skalisek to tam bylo pojmenovaný. A jdeme asi dál na to Edmundovo. Kubo, pojdeme. To neznamená, že jdete dobře. Jdeme dobře. Jsem rád. Jsme v hezký části, Saša se fotí, ale já to chci taky ukázat. Tunelem, to je to nějaké tmavé. Kurňa, ani foťák to nedává. Ty krásko, ještě to sluníčko do toho jak vylezlo. Tak se potápí. Hustěk. Jak se pozná, že to je nemocný? To jo, už jsem se potřeba nabít v přírodě. To mi přijde hot. Tak bacha, teď já jo. Hodím. Spadlo to. A máma? Ty jo, taky ti to seskočilo, dobrý. Žaludno, fioletovo. Prosím, vpravo na žebříčku, kde vystupujeme. Dáme nun herenda, si zále, šlus, nete stadion. Ještě chápu, bude zatáhnout. Tady nás čeká česká špagátová Niagara. Wow. Takže zleva vidíme mámu, tátu,
4 dcerky, babičku. Dědeček je v divoké soutězce. Táta učí Sašu, jak má chodit, aby si ji všímali chlapci. Tak tohle je prý. Jo. Jsi z toho lekla, ty blbá. Ty bláho. Hodně dobrý. Mamka si dala koleno, ale já si jim pomůžu teda, protože... Táta má taky koleno, Káťo. Táta má taky koleno. Já čekám furt na své bramboráky, ale tyjo, tohle z toho vypadá docela dobře. Vypadá to docela dobře. Aha. Ty boho. A chutná? Normálně jako kdybych jedla tuk s tukem. Tady ještě výpečky a guláše. Tam je další gulášek. A kulinářský vrchol, já jsem si objednala bramboráčky, ale samozřejmě pomůžu mám všem s tím kolenem. Jinak by to sama nadala jsem, to je jasné. Pak by nevyšla v bráně pravčický. Tak jo, po skoro hodině stoupání jsme dorazili takřka k cíli našeho výletu. Jako trošku nakoukneme. Neboj, neboj. Já mám respekt spíš. A jsme na vrcholu. Trošku tady je chemí, ale krásný to tady. Venku je přenádherný slunečný den, ani nejsou vysoké teploty, fakt úplně ideálka, protože dva dny poslední pršelo a já mám volno, což z toho dělá ještě úžasnější den, teda volno, mám teda odpoledne ještě angličtinu, ale předtím jdu ke kadeřnici po 3, možná 4 letech, asi 3 spíš, asi po 3 letech, možná 3,5, 4, jdu ke kadeřnici zase. Je to totiž potřeba, mě vždycky předtím stříhala třeba kámoška nebo segra, nebo jsem si to jenom prostě tak jako zastřihla. Moc to neřeším ty vlasy, krom toho, že se teda vaním točím. Ale, jak vidíte, už to fakt je zbytečně strašně dlouhý. Ani to není pořádně celý vidět, já nechci jít úplně dolů, či nemám tepláky, mám jenom spodňáry. A jsem ještě v domácím, ale jako ty vlasy už jsou na koncích úplně zničený. A potřebuji ostříhat, takže se tam dneska chystám. Mám představu, jak bych to chtěla, mám i obrázek, jak bych to chtěla, jak to dopadne, to záleží na kadeřnici, samozřejmě. Jinak tohle je teda dílka před, mám to pod prsa a ještě tam mám rezervu, gravitace může klidně pracovat, ale myslím si, že to bude minimálně o 10-15 čísel dolů dneska. No a tohle je výsledek, mám to o polovinu kratší, s čímž teda nemám problém, opravdu to potřebovalo akutně ostříhat. S čím si ale nejsem jistá je s tou barvou, jestli to vidíte, ono to je trošku zesvětlený, ne jakože úplně komplet, ale jako nějaký prameny jsou tam zesvětlený, že jako, že mě to projasní, že mě to prozáří, nejsem si tím úplně jistá, nebo nejsem na to zvyklá, musím si zvyknout, protože se koukám jako do zrcadla, koukám na to, jestli jako jo, tahle barva nebo ne, je světlejší než to, co jsem měla. A přemýšlím, že to zapatlám nějakou tyjo, červenou, aby mi to vymývalo se do růžova nebo tak něco. Já fakt nevím, no, třeba se na to nemusím zvyknout. Ale vypadá to mnohem líp culíku, protože ty dlouhý vlasy už do culíku nevypadaly moc dobře, hlavně když ty konce byly zničený. A co ještě? A můžu si to dávat zase takhle a tak a... No, musím si zvyknout. No, i když jako třeba takhle to nevypadá tak šíleně divně jako jinak než předtím. Musím si asi jenom zvyknout.
Rozhodla jsem se, že vrátím se k hře deku, takovou tu klasickou, tu 200x140, co se prodává, a že si pořídím takovou tu velkou, děkuju ti, francouzskou deku, která má 200x220. A jediný povlečení, který tady v domácnosti je, než si nějaký pořídím, je tohle krásné s vánoční tématikou, který mi teďka vzadu Yuki rozbordelovala ještě, protože pod to musela prostě zalíst. Ale zjišťuju, že po tím, jak si nemám spát, ono to je totiž fakt strašně veliký, nejsem na to zvyklá, jsem vždycky byla zvyklá na tu klasickou, že jo, tohle je obří. Já se vlastně vždycky dolezu tak jako po tu jednu půlku, na tu druhou se vyvalí Yuki, což jí asi vyhovuje. A já to nemám ani stlát, nevím, nějak to budu se ještě vymyslet. V podstatě tím budu překrývat postel, to vypadá. No, ty bláha, jsem kuchtěčka. Během 40 minut jsem si zvládla udělat oběd na zítra, dost možná i pozítří, kuskus s rajčata a mozzarella. Ok, není to nic těžkého, ale byla to rychlovka. Spotřebovala jsem sušený rajčata s parmezánem a spotřebovala jsem ňoky. Udělala jsem si večeři, taky jsem ji stihla zvládnout. A ještě jsem spotřebovala nektarinky ze zahrádky od mamči a trošku švestek, protože jsem se bála, že se zkazí a nechtěla jsem, aby se zkazily, tak jsem si to udělala bublaninu a všechno během 40 minut a jsem úžasná.